Přemýšleli jste někdy o sexu? My ano. Víme, jaké to je, když nejsou uspokojeny vaše sexuální potřeby. A když se vám nevyplní vaše erotické touhy. Jsme strana svobodného sexu a kandidujeme do zastupitelstva právě vašeho kraje. Mezi náš program zahrnujeme pravidelnou sexuální výchovu ve školách v kraji, legalizaci prostituce, dotace pro prostitutky a stripkluby a další z nového dotačního programu Sex a erotika. Chceme také prosadit stranu 75% pro všechny návštěvníky stripklubů a ostatních sexuálních podniků. Zřídit krajskou agenturu pro podporu sexu, která bude zajišťovat dostatečnou sexuální vybavenost občanů. Proč toto ve vašem kraji už dál není? Máme řešení! Přijďte ke krajským volbám a volte SSS. Stranu svobodného sexu. Volte číslo 69. Jsme jediná strana, která vám umožní sex bez hranic. Nezameškejte šanci změnit svůj kraj v erotický ráj. Pro záživnější sex a spolehlivou ochranu použijte také kondomy Shindurex, levně a pevně. Doporučuje 9 z 10 sexologů. S ním se budete cítit úplně jako pornoherec. Kondomy jsou dotovány ze stranického rozpočtu. Dostání ve vašem sex shopu.